Ahoj, já jsem Jameson a vítám vás u 53. dílu našeho Let's Play z hry World of Tanks Blitz. Pokud se ptáte, co jste to právě před chvilkou viděli, tak ti z vás, kteří mě sledují už nějakou dobu, tak ví, že dřív jsem dával před tuto Let's Play série intro. A to intro už jsem dlouho nedával a řekl jsem si, že by bylo zajímavý zaspomínat si na to, jak můj kanál vypadal před nějakou dobou. A i částečně kvůli tomu se dneska podíváme na tank, trošičku nižšího týru, ovšem je to premiák a dneska se na ně podíváme. Jak to tu informaci, že v dnešním videu bude premiák, už jste se mohli doslechnout u mě na streamu, který byl myslím, že předevčírem, nebo prostě byl teď nedávno, kde jsem to říkal, pravda, byl to trošičku tajný. Ale ti z vás, kteří tam byli, tak to slyšeli a věděli jste. Kropáně, dost okecávání kolem. Ještě než se na ten tank podíváme, tak tady máme akci Festival ohňostrojů. Ano, vím, ta akce probíhá už nějakou dobu, jsem si toho vědom. Každopádně nebyla vhodná příležitost to oznámit dřív. Chápu, že bych mohl nahrát video čistě jenom o té akci, ale prostě to by nešlo, to by bylo tak video téměř bez obsahu. Jenom zkrátka, o čem ta akce je, myslím si, že mnozí z vás už to ví, prostě sbíráte tady ty ohňostrojí rakety. A za ně si můžete kupovat tady ty odměny. A myslím si, že nejlepší je právě tady ta, co to je, certifikát na výzkum z 10. týdu. Což vlastně znamená, že vám to dá 50% slevu na výzkum, což by se nám opravdu hodně hodilo. Poněvadž máme naší wafly, máme tam taky dost zkušeností, ale ještě nám tam to hodně zbývá, takže by se nám to i hodilo. A myslím si, že na výzkum jiných vozidel by se to velice šiklo. Já si myslím, že nemá co to nějak odkládat a rovnou si to můžeme dokončit. Abych na to náhodou nezapomněl, i když to se asi nestane. Tak, ano, na výzkum šestky, paráda. Samozřejmě certifikáty se hodí vždycky, jo, to neříkám, ale... Certifikát na premiávý účet, ten se hodí určitě. Na celý den, no páni. Přece vám premiák, to je něco, co se hodí. Dokončit, paráda, tak a dál už dáme, no to určitě nebudu kupovat. Jak jste si všimli, od posledka máme opět krásných 2000 goldů, je to díky tomu, že neustále sbírám reklamy. Takže tak. A nyní už se teda konečně vrhneme na ten tank, který jsem tady pro vás připravil, který jsem získal z kontejneru. Valentine, vyvíje. Jo, když jsem ho získal, že mi vypadalo z trubu, říkám si, kurňám, ten tank je mi nějaký povědomý. A já si myslím, že mi byl povedený díky tomuhle, takže díky tomuhle tanku o Valentinovi, té britské verzi. No, já si myslím, že ten tank už jsem měl asi dřív, a pokud se pletu, tak mi to určitě napište do komentářů. A i kdybych ten tank už měl, prostě podíval se na něj znova, myslím si, že ten tank je skvělej. A teda aspoň podle toho, co jsem si zjišťoval. Takže jdeme se vybavit. Rozhodně takhle, není to až tak moc dobrý tank, abych mu dával tady ty speciální kamufláže a tak. Já si myslím, že u toho tanku si vystačíme s normálníma. Myslím si, že to není žádný problém, zimní. Nebudu kupovat. Ale jo, dáme tam tady tu. Ne kvůli tomu, že by... No prostě ji tam dáme, protože je pěkná. Dál bych to asi nerozebíral. Dáme tam... Počkej, tuhletu máme tam tuhletu. Tu máme hodně málo. Tak jo, zpustím doplňky asi klasika. Moment. Co první potřebujeme? Jo, tak moment. Nejdřív se podívám na dělo. Dvojkový dělo, jo. No, tak to vypadá. Takže máme opravdu velkou rychlopalku. Dobrá. Takže by bylo fajn tu rychlost ještě zvýšit. Takže adrenalin určitě. No to je ten multi, jo. Bych prodal a dáme tam tady ty. Dle mýho, myslím si, že ten multi se nevyplatí a myslím si, že hasiček to nepotřebuji a vzhledem k tomu, jak je vlád tak pomalý, tak mi to je úplně k ničemu. Za sebe můžu koupit pouze jednu, co mě opravdu hodně štve, že prostě je to prostě omezený. Jo. No tak a teď munici, takže opět klasika, dáme si tam 6 goldů. Ono se to vystřílí, tak. A tím bychom měli mít náš tank v topu, když tam nepočítáme vybavení, kolik stojí. 38 tisíc, no a dobrá, když jsme u toho. Že bychom si ještě upravili rychlost nabíjení.
Jo, průbojnost. To je vlastně pro průbojné granáty. A 5% to není moc. Rychlost nabíjení. Ten naprd. Tohleto. Určitě dole, myslím si, že maskování nemá úplně smysl, že u tohle typu tanku, ano. Pancíř korby, jo, já si radši dávám HPčka, i když myslím si, že pancíř by nemusel být špatný, i když, nevím, bereme životy. Maximální rychlosti otáčení, ano, rozhodně otáčení radši. Minus 10% rozptylu nebo 15% přesnosti za pohybu a při rotaci. Dáme tam tohleto. Sorry, vím, že byste možná dal i tamto, ale já prefu tohleto. Určitě podvozek, protože bez pásu to určitě nepůjde. A doba trvání. Dobrá. Teď jsme 300 tisíc za výbavu na prémiový tank. Dobrý, je to prémia, určitě ho nebudu prodávat. Dobrý. Kredity, ty se našel, to není problém. Tak, nyní se ještě podíváme na mise, který máme, a na kontejnery. Tak. Kontejner to otevřem. Ano, samozřejmě. Tak, mise. Ano, to půjde. 4 tanky, uvidíme, jestli to zvládne během tohle dílu. Dobrá, jdeme na to. Přístavníci na to, ano, dobrá. Co máme v sobě? B1, Hezer, Panzer 4, SU. No. To bude zajímavý. Jinak opět tady to video by mělo být zhruba do 12-15 minut. Chápu, že to je málo, ale myslím si, že to krok správným směrem. Pokud byste měli zájem i o delší videa, tak to určitě to napište do komentářů, ať vím váš názor na tu věc. A není teda dost okecávání a jedem na ně. Takže dobrá. Dopíjeme doleva. Dobrá, nevím na to, že jsme lehký tank, že bychom měli převážně spodit. Na toto se hraje až na vyšších týrech, myslím si, že tohle co by mohlo být úplně středem nějaká hevina. Tak, kde pak jste? No, proč se ptám, já to vlastně nevím. Tady se objeví a bude šluz. No tak, co tam nějak jsou tady 28. No. Dobrá, je to trošičku změna oproti tomu, na co jsme zvyklí. To jsem nevěřil, že trefím. Dobrá, to byla má chyba. Vydrž, Valentine, hned ti pomůžu. Tak, nahodíme automatiku. Ježíš. Dobrá. Pojedeme dopředu. To bude. Dobrá, tak to by bylo. Hodem zajet. SU-85, no. Mít tam tu houfnici nebo to silnější dělo, tak bych asi hodně rychle dostřílel. Vyzer 4. Kamaráde, cinkiling. A mě nemáš. No, dobrá, tak snad tu bench už střílí. Pokud ne, tak to bude problém. No,
Dobrá, opravíme. Kluci, vydržte, hlavně vydržte. No, jakože než tam přijem nahoru, bude to dlouhý, no. Mezi tím si asi uděláme kafíčko a dáme pohodu chill. Už je vystřílej. Jo, tak B jedničku určitě, tu určitě prostřelím. Tu ani náhodou. No, tak to bude problém tohle. Táhni kam s tou B1čkou, sakrýš. Dobrá. To nebude úplně povedený. No dobrá, na to, jaký dáme damage, myslím si, že to nebylo až tak špatný. 598, jak jsou tam ostatní, no žádná sláva. Samozřejmě, na ten damage, na který jsme zvyklí z 6. týru, třeba s asi stovkou, tak to se nedá srovnávat, ale myslím si, že na 4. týr, na první bitu to nebylo úplně špatný. Tak, rozhodně si dáme ještě jednu a ta doufám, že bude mnohem, mnohem lepší. Máme tu teda další bitvu, na mapě průplav a snad už to bude lepší. No, proti nám T82, no dobrá, s tím si nějak popasujem. Jinak jsem rád, že už tady opět mám proti sobě 3 AM40, jako to bylo minulé, nevím, jestli jste to viděli, ale to bylo opravdu příšerný. Prostě neprostřelím, bez šance. Dobrá, já jsem jako light a mám tady jezdit, jo, no dobrá, tak. Si budeme, no, James a tvoje moudra, dobrý, Jamesova moudra, to bude normálně moje nová série, Jamesova moudra. Kdo by to byl řekl, že ve hře World of Tanks člověk musí jezdit. Ach jo. Tak copak, jak jste. Samozřejmě bych to asi neměl tak pushovat, jo, a tak. Pokud tady budou, tak tady budou a pokud jo, jsou tady. Když zrovna ta 46 není žádný problém, tam prostě neprostřelí. Tu si můžu dovolit takhle vět úplně v pohodě sám. Prostě nemá šanci. Nazdárek. Cink killing. Dobrá, asi zruším automatiku a půjdu. Nebo ne, dobrý takové. Takhle, šup. Když jsme u toho, nahodíme si ten adrenalin. No tak, kam pak zdrháš? Tak, mám tě. Nikam jsi mi neujel. No, já si myslím, že na ukázku pancíře tohle to bylo opravdu dostačující, proti tolikám dobrý, proti čtyřkám, no, záleží proti jaký čtyřce. Dobrá, zkusíme s tím odstřelovat a uvidíme, jak nám to půjde nebo nepůjde. No tak, že jim si předměřoval, co tohle to bylo, co tohle to mělo být, co to mělo znamenat. Jasně. Tak pojď, ne? Tak pojď, jedna vedna. Kam zdráš? Jenom za kopeček se schová, no to víš, to by se ti tak líbilo. Dobrý, je to dobrý, jeden z posledních tanků. Pásy, děkuju. Přesně tak, jsem se chtěl otočit, přesně takhle. Jedna sem, druhá sem, hotovo. No, to už je mnohem, mnohem lepší. Tak, co tu máme, M3 ještě zbývá, no, vzhledem k mý rychlosti, tak bych to vzal na základnu.
a uvidíme, jak se k tomu ten druhý postaví. Buď přijede, nebo ne. Jo, dobrá, tak změna plánu, mezi tím on je obsazovat. Zajímavé, tohleto bych si asi úplně nedovolil. Sám proti třem. No tak ale mohl bys mi ho nechat, ne? BT, dobrá práce BTčko, ale jakože mohl si tak sekundu dvě ještě počkat. A nevadí, vyhráli jsme. Samozřejmě ty čísla jsou o něco nižší než v předposlední bitvě, nebo naší úplně první bitvě, ale myslím si, že ta je tam byla mnohem víc vydařená. Ano, dobrá práce, efektivní, tak. Nahráváme 24 minut, no dobrá, já teda zkusím dát ještě jednu a uvidíme. O, Kobra, děkuji. A uvidíme, jestli se to vejde do videa nebo ne. No dobrá, mapa Himmelsdorf. Ta je pro tenhle tank jako dělaná. Pro tank s velkým pancířem, super. Samozřejmě potom i pro středějáky a lighty, ale tak myslím si, že ten pancíř je mnohem je lepší mít, než jít proti němu. Tak. I zase, Hedzer dvakrát M3, no. Hedzer úplně potkat nechci. M3, s tím jsem dlouho nehrál, opravdu hodně dlouho. No tak hoši, jedem doleva, ne, doleva jedem. Koukej to otočit, otoč to. Tak ty, otoč ten tank. Děkuju. Ale pojedeš za mnou, ne? Potvrdil jsi, že mi pomůžeš, tak snad za mnou pojedeš. No dobrá, tak co tady máme? Máme tady Panzer S35, tu znám. Máme v garáži. Tak pojď ti, trojko jedna, dáme si jedna V1. Tříčko, dobrá. Je pozor. Prostřelíme, ale je třeba mířit. Samozřejmě s tím jsem počítal, ale myslím si, že on bude mít mnohem větší problém. Tak nahodím adrenalin a už couvá. Dobře kluci, dobře ostřílíte, tak. Zkusíme trošičku agrese, dobrá. Co tu máme? M3čko, no, oši, musíte to M3 uhlídat, jinak bude mít problém. Jinak bude opravdu velký problém. To víš. Kde pak je ta T-46? Kde pak je? Přesně tam, kde jsem očekával. Jo, a to je přesně naše PZ, to tak, pojď. Když jsem si pro tebe přijel. Tak. No pojď, tebe dáme. Teda, pokud nebudu úplně špatný střelec. Dáme automatiku, pohoda. Další, tak, co tu máme dál? M3 Lee. Toho nestíhnem, co tam je ten light, A20. Já si myslím, že to můžeme začít pomaličku směřovat to k základně. No to je ten dole, pohoda. No dobrá, za mě dobrá bitva, nastříleli jsme, odrazili jsme to hodně a ještě jsme začali obsazovat základnu. Dobrá, jeden bod není všechno, ale aspoň jsme to začali. Poškození zablokováno, legendární, aspoň 100%, no paráda. Tak krásná práce, zasežen, 400 damage, ano, samozřejmě je to málo, ale myslím si, že ta bitva opět je povedená, aspoň teda z mého pohledu, a mně se líbila. Každopádně, já se s vámi musím rozloučit, bohužel, čas už se nachýlil. Nejsem si jistý, do jaké délky toto video se stříhám, chtěl bych tak do 15 minut. Ale obávám se, že to záznamu bude trošičku víc. Každopádně hold, to už tak vystřednu a
uvidíme. Každopádně tohle už bylo opravdu všechno, já se vám loučím. Zase u nějakýho Let's Play z World of Tanks Blitz, nebo nějaký jiný série. Ahoj!